nazdar. Dneska v Pet Simulator 99 za 7 dní bude nový update. A na nový update bychom měli dostat zadarmo vajíčko, nebo vajíčka, nevím kolik. Dáme jakoby jedno vajíčko. Nechápu to moc, ale myslím, že tam jsou šance na Huge a šance na Titanika a můžeme mít 7 vajíček. Jestli budeme možná na updateu, tak možná dostaneme 7 vajíček, ale nevím to moc jistě. Tak tohle bude ode všeho videa vše. Tak čus.